Tak děkuji, pojďme otevřít Pandořinu skřínku s diváky. Takže nyní nás čeká nějakých 30 minut diskuze s publikem. Mí dva kolegové vám podají mikrofon, takže prosím, přihlašte se, řekněte, odkud jste a adresujte svou otázku, ne jako referát, prosím. Takže prosím. Rachunek Petr, Českopobaltská obchodní komora. No, já mám tak, nechci úplně jak si rozbourat to, co tady bylo řečeno. Čas neběží. Pardon, čas je pouze pro řečníky na 3 minuty, pardon. Od vás je tedy očekávaná otázka. Promiňte. No, já nevím, jestli to bude otázka. Já to tady tak poslouchám a mám takový pocit, že jsem asi někde jinde než vy. Já jsem teď se vrátil z mise z Pobaltí. Tak to, že tam byli politici, bylo špatně, protože my jsme se nedostali vůbec nikdy nikam, protože politici si šli na ministerstva a všude možně. A my jsme byli v pozadí a jednali jsme si na svých fórech. Takže s lidmi, se kterými jsme se chtěli potkat, jsme se nepotkali, protože se s nimi potkali politici. Za prvé. Za druhé, já nevím, jak znáte fungování německé komory. Já ho znám pouze z Pobaltí. Takže v Litvě 8 lidí zaměstnaných místních. V Lotyšsku 7 lidí, v Estonsku 7 lidí místních. Já jsem se zeptal, kolik stojí ti lidi. V Lotyšsku stojí provoz kanceláře německé 3 miliony. Víte, kolik stojí provoz kanceláře Czech Trade? 3 miliony. Když tam uděláte chcete jakoukoliv zakázku v Lotyšsku, tak chcete co? Dostat tu zakázku pro sebe, pro českou firmu. Česká firma teoreticky si o to řekne a chtěla by tu zakázku dostat. To, že nomi lotyšsky, je samozřejmě chyba, ale ty Němci to taky neumí. Víte, kdo tam ty zakázky získává? Němci. Proč? Protože jsou tam dnes a denně. 7 lidí jenom v Lotyšsku. Co se týká té strategie, jak jste o ní mluvili. Pardon, můžu vás požádat o otázku, ne o komentář? Tu strategii skutečně podporujete všichni? Mně připadá naprosto absurdní. Děkuji. Je tedy cílena na všechny, předpokládám. Já odpovím rovno. Tak pan Dlouhý? Já jsem jinéčet a ty strategie nemám rád. To je jednoznačná odpověď. Další otázka, další odpověď, prosím. Dobře. To, co jste teď zmínil, to je možná, teď nevím, jestli jste, co jste četl taky, jo? Prostě... Ne, teď hovoříte o separátním aktu, jo? Ta strategie je něco mnohem širšího v tomto směru. Ta strategie skutečně, toto není ten hlavní úkol. Já jsem vám vysvětloval, že jsou 4 segmenty trhu a ty 4 segmenty jsou úplně jiné. Co se týče těch vlastních misí s tou kritičností, to vám dám za pravdu, já jsem se sám některých misí zúčastnil a některé se mi podařilo i zorganizovat a umím si představit, že správná mise možná má obsahovat ty prvky, které by, na tom bychom se shodli možná daleko, daleko spíše než někdo jiný. Ale znova opakuji, teď jenom, aby bylo jasno, přečtěme si ten materiál, když ho máme kritizovat, není to o těch 70 lidech. Abych jenom se vrátil k situaci, která třeba je ve Finsku. My jsme se s Mirkem, nejenom, že se takhle trošku pošťuchujeme, ale současně jsme spolu navštívili před časem Finsko, nechali jsme se inspirovat. A pro mě jako je velkou výzvou teď zrovna po nějaké zase delší diskuzi a komunikaci s finskou stranou se tam, mě tam pozvali, abychom tam ty věci diskutovali. A můžu vám říci, že když se podíváte na selhání toho hlavního nositele modernity ve Finsku, což byla Nokia, která už v této chvíli se propadla a jenom na tomto příkladu vidíte, že pokud ten nositel je jedna firma, a my máme bohužel hodně tu naši strukturu exportu taky orientovanou na těch 1000 firm vyvážejících auta, tak co to pro tu ekonomiku znamená? To Finsko se skutečně v řadě směrů propadlo, zatím nedokázalo nahradit toho svého lídra a dokonce i ten posun, který oni tam momentálně definují v takzvané strategii Team Finland, znamená, že do těch svých institucí daleko silněji začali zařazovat lidi z biznisu, kteří tam vždy přecházeli mezi biznisem a korporacemi, jo? A státem. Je takový korporativní stát. Takže já bych teď nechtěl se uchylovat k nějakým jednostranným soudům. Úplně souhlasím s tím, co tady zaznělo. Implementace je tím, co Češi umějí hodně málo a když se podíváte do toho Německa, tak to je příklad země, která, když si řekne, že si prosadí
například Hrad 4, tak můžou lidé demonstrovat každé pondělí, ale přesto si i ta sociálně demokratická vláda a společně se zelenými v té době prosadila něco, co je mimochodem jedním z pružností jejich pracovního trhu, a to je docela zásadní vklad do konkurenceschopnosti německé ekonomiky a k té historicky nejvyšší zaměstnanosti, která tam v tuto chvíli je. Tak děkuji, poprosím o reakci pana Zámečníka. No, já s váma souhlasím, vy jste měl pocit, že jsem řekl něco, co by kolidovalo s vaším názorem. To je docela evidentní. Jo. Vemte si, že jsme zemí, která hostí jednu z největších vietnamských komunit v Evropě. Vemte si, že opravdu velký počet lidí, už teda spíš starší generace, jako lidi, kteří jsou dneska starší než já, ale prostě umí česky. Já jsem jel v Hanoji ve výtahu a prostě se člověk ptal, odkud jsem, a já jsem říkal Prague, Czech Republic, a on říkal, a já jsem z Brna, ze Zetoru. A jako my tyhle lidi vůbec nemáme podchycený, ale o tom, že Vietnam je pro nás důležitý a že tam máme network, my na to prostě normálně kašlem, jo, prostě tam neexistuje systémově evidovaná expatí, jakoby síť jako těch lidí. Oni se scházejí v hospodě v Saigonu a v Hanoji, jo, kde popijou český pivo, ale jako že by tam byl viditelný drive na to tyhle lidi podchytit a zapojit je do bilaterálního biznesu. Jako já jsem si fakt nevšiml, jo? A jako jistě, že tyhle lidi jsou mnohem levnější, protože už jim nemusíte platit nájem a tak dál, jo, prostě ty to dělají jako nějaký side business, a jako na rozdíl od Čecha, když neumí vietnamské, tam zcela ztracen, protože to tonální jazyk a že píšou latinkou je úplně irrelevantní, tam zabloudíte jako kotě, jo. Takže prostě my neumíme ani ty assets, které evidentně existují, využít, jo? Tak když už neumíme jako obhospodařit vietnamskou komunitu v Česku a ve Vietnamu, která je česky mluvící, no tak jako co byste čekal, že jo? Prostě, že budeme mít 7 Lotyšů, který budou bezvadně komunikovat s Čechama, jako, no tak to, no surprise. Jo? Tak to je docela jednoznačné, já poprosím o reakci pana Špicara. Tak i tohle je součástí té strategie mimochodem, jo. Začít pracovat s těma komunitama, který mají k České republice nějaký vztah, ať už prostě daný čímkoliv, a nějakým způsobem to využít, protože to dělají ostatní země, měli bychom to dělat i my. Takže ano, já si za tou strategií stojím, to není moje strategie, ale já si myslím, že to je dobře zpracovaný materiál, ale znovu opakuji, už jsme se dostali na poměrně vysokou úroveň v kvalitativním zpracovávání takovýchto dokumentů, bohužel jsme na začátku, co se týká implementace. Takže já jsem velmi skeptický, co se týká naplnění této strategie, bohužel. Přátelé, můžu jenom nechat hlasovat, jako, o co jde při personálním obsazování všech těch úřadů v zahraničí? Jde o to dostat kamarády ven, anebo najmout kompetentní místní odborníky, který podpoří bilaterální osvědčení? Zvedněte, platí A nebo platí B v český proexportní strategii, když ji budeme implementovat? Tak jo? Já prosím o neobvyklou anketu. Tak kde je pro A? Kde je pro A? Děkuji. A kde je pro B? Tak také děkuji za reakci. Bude pan Špicar pokračovat? Ne, vůbec to. Dobrá, pojďme k dalším dotazům. Bulika. Prosím, představte se a položte otázku. Děkuji. Dobrý den, Barbora Ivanská, Národohospodářská fakulta VŠE. A já bych se vás ráda zeptala, proč by měl stát vůbec zasahovat do fungování svobodného trhu a nějakým způsobem regulovat podnikatelské rozhodování tím, že zvýhodní exportéry na úkor těch, kteří dodávají na místní trh, případně, že stát vlastně tím, že podporuje, dejme tomu, indický export, tak znevýhodňuje ty, kteří exportují na jiné trhy, které nejsou podporovány tím státem. Kam směřuje vaše otázka? Proč by to mělo stát dělat? Kam? Na koho? Jo, aha, takhle. No tak to je úplně jedno v podstatě. Dobrá, kdo mi odpoví, tak budu rád. Dobrá, tak kdo se hlásí? Tak pan Dlouhý, prosím. Mě teď nějaký průzkum veřejného mínění ukazoval, že mladá generace nemá ráda kapitalismus, volný trh a strašně se posouvá doleva, takže vy jste mě potěšilo vaší otázkou. Jestli vy nebudete osamělá bytost. Jako. Ne, ale teda, když jsem se toho zmocnil, ale ono to asi bylo kritický na tamhle tu stranu, na tu stranu
Já jako, když bych si jasně strukturovaně ten problém postavil a měl bych se ho logicky analyzovat, je to, jak říkáte. Problém je v tom, že nežijeme v ideálním světě, kde se všichni hráči kolem nás chovají takto, jak říkáte vy. A prostě v té Evropě naštěstí už toto opravdu platí ve většině případů, že záleží na nás, plus na nějakých konkurenčních tlacích, ale na některých velkých trzích je to trošku jinak a jde jenom o to najít nějakou inteligentní formu, jak na těch jiných trzích nepříliš náročně, nepříliš distortivně, ale efektivně pomáhat. Já si můžu využít tady ještě to Pobaltí, jo. I tam je to, všude je to o lidech, můžete mít 7 špatných Němců a můžete mít 7 dobrých Čechů. Já vím, že mi řeknete, že když budete vycestovat po světě, že většinou ty Němci to vyhrávají a ty Češi to prohrávají. Ono to zase tak není. Já sídlím na malé straně v domě, kde je irské velvyslanství a bylo tam Enterprise Ireland. Teď už tam není, protože už na to nejsou peníze. To Enterprise Ireland nám bylo 20 let omílaný kolem hlavy, jak máme něco takového založit. Já jsem vlastně ten Czech Trade založil pod tlakem svého irského poradce. Já jsem otec Czech Tradeu v roce 1997. Já jsem jmenoval Juditu Štouračovou první ředitelkou a já jsem si to vydupoval již na oslabeném Želencovi a Klausovi, který byli zásadně proti, ale do dneška si nejsem jistý, jestli to byl dobrý krok. Děkuji, prosím, pan Majstříka o reakci. Já bych jenom říkal ty věci popravdě. Nikdo asi z nás tady není nějakým velkým intervencionistou. Já bych dokonce řekl, že my jsme z těch, kteří v mnohých směrech stojí právě proti vlně těch, kteří vidí, že stát je schopen řešit vše. Já jsem naopak toho názoru, že stát má například využívat zásadních signálů, které existují. A ten, když nejste schopna ten signál doručit, tak to je vaše chyba. My jsme třeba čistými plátci z hlediska mezinárodní pomoci, ke které jsme zavázáni v mezinárodních smlouvách. Já uvádím teď takový příklad, který znám docela detailně. V Mongolsku naše charita dokázala vytvořit školství pro pastevce. Je to úžasný úspěch, převzala ho mongolská vláda. A to je přesně ten signál, že to bychom poskytli bez dalších kroků, ale v tu chvíli má přijít ten signál pro český biznis, získali jsme si tam dobré jméno a pak už je to věcí těch firm samotných, aby nastartovali a využili toho vygenerovaného dobrého českého jména. My toto přesně neumíme. Když se podíváte na ten německý příklad, tak ty Němci přesně tyto signály dokážou doručit, ale ne, že je doručí v obecné podobě. Oni je doručí prostě těm konečným adresátům jenom v důsledku toho, že jsou důslední a dokáží ty své strategie implementovat. Shledáváte v tomto něco nebezpečného? Rozhodování, protože tím, že musíme vynaložit nějaké peníze na to, aby jsme takhle podpořili, dejme tomu podnikání v Mongolsku nebo kdekoliv jinde, tak ty peníze musíme první někomu sebrat. A já si nejsem úplně jistá, jestli toto je jako správná varianta takhle. To já ani nechci. Já poprosím teda o dokončení pana Majstříka. Budete chtít pokračovat ještě? Ne. Tak pan Špicar, pardon. Komentář, samozřejmě gro té odpovědi už tady zaznělo, tak kdyby to nedělal nikdo, ježišmar, tak budeme všichni šťastní a taky to nebudeme dělat, ale vzhledem k tomu, že to ostatní dělají, protože to smí, tak bychom byli sami proti sobě a byl by to náš handicap, kdybychom to nedělali. Prostě tak to bohužel v realitě existuje, to máte jako s investičními pobídkami, taky z nich nikdo není nadšený, ale dělají to ostatní, perouli se tímto způsobem investory, tak kdybyste to nedělala vy nebo vaše vláda, tak to teritorium, kde žijete, by prostě o několik investorů přišlo, to je ta samá věc. A říkáte-li, že tady někdo podporuje exportéry na úkor domácích podniků, tak mi věřte, že různý dotační tituly a různá forma veřejné podpory tady je nejenom pro exportéry, ale i pro domácí podniky, akorát má jinou formu.
prostě veřejná podpora je realitou dnešní doby. A díky bohu prostě za to, že existují takové celky, jako je Evropská unie, který se s tím snaží něco dělat, snaží se do toho vnést nějaký pořádek, dát tomu nějaký limity a pravidla, protože to je pozitivní. Kdyby něco takového neexistovalo, tak by se evropská krize před 3 lety řešila po vzoru prezidenta Sarkozyho, to znamená, že vládní pomoc by dostaly jenom firmy, které by svoje zahraniční závody stáhly, zavřely a vrátily se zpátky do Francie. Tak to asi by nikdo nechtěl. A co se týká té pomoci politiků, tak je to ještě tak, že ta Merkelová tam nejede jako náš pan prezident na 2 dny a s houfem podnikatelů, kteří, když, já už to nechci popisovat, to je zase narrativní příběh, ona tam přijde na jedno odpoledne a odnáší si 100 smluv podepsaných. Jenom tak pro dokreslení, my si neodvážíme nic. Bude chtít někdo na panelu reagovat? Pokud ne, tak pojďme dál k dalšímu dotazu z publika. Prosím. Dobrý den, Petr Vystropov, Institut ekonomických studií. Já bych měl dotaz nejdřív na pana profesora Mejstříka ohledně těch německých harcových reform a celé té agendy 2010 Gerharda Schröda. Víte, na té přednášce na německém velvyslanectví, kde jste byl spolu s profesorem Straubhárem z Hamburku, tam se mluvilo o tom, že vlastně v Německu už od toho roku 2005, 2003 jsou velmi zablokované ty platy zaměstnanců, kdy vlastně došlo k té výměně zajištění pracovních míst za vlastně stagnaci a po případě snížení platu. Promiňte, týká se vaše otázka ekonomické diplomacie a exportu? Týká. Tak se omlouvám. A chci se zeptat právě, je to taky určitou výhodou pro ten německý export a nakolik si myslíte, vlastně tady všichni panelisté, nakolik je to možné v České republice říct si, dobře, teď zablokujeme platy, budeme víc exportovat a uvidíme, jak to bude fungovat, protože to je velmi ožehavá otázka. A zatímco v Německu byl Gerhard Schröder, který mu se přizdívalo Bastaman, tak v Čechách tady ta politická vůle možná může chybět. A jenom k tomu argumentu předtím, tak o tom, jestli má stát zasahovat do, jak si podporovat jako explicitně zahraniční obchod, tak ten argument proti mi připadl jako z něco z Adama Smise, který to psal v druhé polovině 18. století v Glasgow. A my jsme na začátku 21. století ve středu Evropy, takže jestli tam ten institucionální posun přece jenom nebyl dost velký na to, abychom se dostali do jiného takového myšlenkového proudu, než ten původní argument Adama Smise, který přece jenom zůstává poměrně důležitý. Děkuji za vaši otázku. Prosím pana profesora Mejstříka o reakci. Dobře, co se týče ono toho kroku s harcovými reformami, já jenom připomínám, že tam nedošlo úplně k zablokování mest, tam došlo k jejich relaci k růstu produktivity práce. To znamená, pokud růst produktivity práce je rychlejší než mzdy, tak mzdy samozřejmě rostou také, ale rostou nerychleji. Ten problém české ekonomiky, a to, v tomhle tom jsme zcela zajedno tady s Mirkem Zámečníkem, je ten, že v řadě sektorů české ekonomiky je tomu přesně naopak. Je logické, že se snažíme dohánět vlastně svět, což ale třeba tím, že produktivita práce ve stavebnictví a v některých sektorech, které nejsou otevřeny konkurenci v takové míře, a krásný příklad na to je třeba Irsko, které právě v oblasti stavebnictví a bankovnictví tím, že se uzavřelo, tak totálně ztratilo konkurenční výhodu. Tak to je potom cesta ke ztrátě konkurenční výhody, ke ztrátě konkurenceschopnosti a já jsem plně přesvědčen o tom, že nastavení takovéto relace mezi produktivitou práce a růstem mest je jedním ze základních stavebních kamenů, to znamená vůbec povědomí, že takováto relace existuje, ať už na straně vlastně těch, tak u nás to formuluje přes strany tripartity, ale je to otázka v každém jednotlivém podniku. To znamená, tam stát nemá co regulovat, tam jenom stát musí nastavit a nasvítit tento vztah. A v tom je ta úloha státu podle mě docela užitečná. Děkuji, prosím pana Zámečníka o reakci. No, tak já jsem jako přeci jenom už tady žiju docela dlouho, tak si kladu otázku, co by se stalo, kdyby jsme měli povinný členský v komoře. Jako jak dlouho by trvalo, než by se skonsolidovala struktura ovládání hospodářské komory a převzetí zahraniční sítě. Jo? Prostě jako bacha na to, žijem v nějaký zemi. Jo?
Druhá věc, kterou říkáte, no tak jako samozřejmě máte pravdu, kluci akorát pragmaticky odpovídají. Já jenom můžu říct, jako byl jsem na nějakém setkání s tehdy čerstvým americkým velvyslancem Eisenem a on prostě řekl, že má jediný jako úkol a ten se jmenuje Temelin. A víte, co je největší sranda? Ona to ani není americká firma, ona jenom vyrábí v USA, ona už dávno patří Mitsubishi. Jinými slovy, Westinghouse není vlastněný jako americkým kapitálem. Jo? Takže tohle je normální realita, buď se s tím, jako rozumíte, tohle je hezký a tak, jo? Prostě každý bychom měli vědět jako toho Frederika Bastiata, že nejlíp se pomáhá v obchodu tím, že se zasypou přístavy a jo, prostě to jsou hezký věci, ale prostě potom ten politický reálný život jako je hluboce suboptimální a vždycky existuje někdo, kdo si to dovede vynutit kritikou neschopnosti a tak dále, jo, prostě spousta jiných věcí, ale jako hledat nějaký nádherný řešení a v očekávání toho, že v Česku zabere, prostě my jsme institucionálně úplně jiná kultura, u nás prostě některý postup fungovat nebudou. Jako překvapivě rychle jsme ovšem schopní začít místo vpravo vlevo, že, když na to přijde. Že. A naopak. Tak děkuji za reakci, prosím pana Dlouhého o jeho odpověď. Děkuji, opravdu mě dávné politické časy, já jsem si uvědomil ty strašlivé půtky o té povinném nebo nepovinném členství v komoře. To já tady dostal to, Mirek teď na konci hezky, že opravdu u nás je to trošku jinak institucionálně uspořádané a já ani po tolika letech, kdy jsem samozřejmě logicky přehodnocoval spousta svých tehdejších názorů pod vlivem taky 15 leté zkušenosti v soukromém sektoru, nejenom u nás, ale po světě, tak třeba v této otázce do dneška bych neuměl říct, že jsme se tenkrát mýlili a že má být povinné členství. Prostě my jsme opravdu trošku jiná země, jak institucionálně, tak kulturně přístupem k biznisu, dokonce i k druhém struktury průmyslu a podobně. Za druhý, abych zase za sebe nedělal takového superliberála, já jsem teď na posledním nervu v různém otevřel otázku toho, že připravovaný tender na Temelín má malou podporu, nebo je nastaven tak, že vlastně je ta malá šance na to, aby uspěly domácí velké firmy. Dokonce jako všechno z nervů se to dostalo nějak ven, tak mě hned druhý den i na 1. máje volalo E15, tak jsem jako řekl, no ano, a takže to dneska myslím vyšlo. Jo. Což samozřejmě není ve svém důsledku příliš liberální náhled, ale pak je to taky o tom, jakou vůbec politiku chcete, hospodářskou politiku chcete, nebo spíše pod vlivem okolností musíte v té zemi dělat. Energetické strojírenství je něco, co tady bylo naakumulováno v minulosti a byla by obrovská škoda, kdyby vláda aspoň trochu nepomohla těm firmám pro tu nejadernou část, aby tam uspěli, protože já nevěřím žádným offsetovým a jiným seznamům pana velvyslance Eisena při veškeré úctě k tomu, že jinak je to milý chlapík. Prostě pak ten pragmatismus, a byl to případ i, nevím, Martin Dvořák si to přeci musí pamatovat, byl to případ i největšího liberála posledních 20 let premiéra Klause, že když pak byl postaven před normální pragmatický úkol, nebo tehdejšího premiéra, dnešního prezidenta, když byl při svém premiérství, už se ozýval z hradu patrně, když byl při svém premiéru, já řeknu posluchačům rozhlasu, že když jsem ho zmínil, tak udeřil hrom. Když jsme byli všichni tenkrát, abychom to nesváděli jenom na premiéra, postaveni před nějaké konkrétní pragmatické řešení, které mělo krátkodobé pro nás třeba negativní politické dopady, no tak jsme jednali. Prostě takové zákony politického života. Čili ono by to je potom o tom, aby podle zákona velkých čísel, když vezmete jaksi souhrn mnoha desítek opatření v oblasti hospodářské politiky, aby ta vláda, která se považuje za liberální, ve svém převažujícím důsledku ta její rozhodnutí byla spíše liberálním než protekcionistickým směrem. O tom je ta politika, o tom je i ta proexportní politika, že obecně musíme spoléhat se spíše na ty systémové věci, což byl konec konců i ta Harcova reforma.
ale současně musíme být připraveni pragmaticky tam, kde to je bezpodmínečně nutné, ať teritoriálně nebo z hlediska struktury průmyslu, umět udělat i pokud možno chytré, nenáročné státní zásahy. Děkuji, pan zámečník si vyžádal ještě čas na reakci. Tak já jenom takovou žertovnou historku z análů průmyslové politiky v téhle části světa, když jsme ještě byli s Maďary v jednom dvoustátí, tak v roce 1911 jako reakce na to, že Italové začali dělat veliký bitevní lodě, tak Rakušáci se rozhodli, že udělají dreadnoughty veliký a krásný. Chtěli to též po Maďarech, což od roku 1867 znamenalo jako docela těžký bargaining a Maďaři řekli, že dobrý, že teda zaplatí jednoho z těch 4 bitevníků, ale pouze pod podmínkou, že prostě veškerý možný materiál, který bude moct být suher, bude suher, jo? Že prostě daňový uherský poplatník to zaplatí takhle. Asi s několika letým zpožděním po těch 3 rakouských bitevníkách, který mimochodem se dělali z vítkovického obrněného, dodnes vyráběného ve Vítkovicích plechu. Tehdy to samozřejmě bylo vlastněný Rothschildama a Gutmanama, takže jako představa, že někdy nám něco patřilo, to jako není tak úplně pravda. Nicméně vyrábělo se to tady jako v multikulturní zemi, tehdy mnohem bohatší kulturně o ty minority, které tady byly. A Maďaři postavili naprostý šmejd, který dodnes drží prvenství v tom, že to byla největší námořní loď, to byl fakt obrovský bitevník, který byl sundaný 2 úplně prťavejma motorovejma člunama v roce 1918, ještě před koncem války, zatímco první ten rakouský bitevník byl sundaný až v den, sundali ho Italové, kdy ho měli Rakušáci předat v rámci nějakého vyrovnání království Jugoslávie. Jo? Takže Itálie se postala o to, že žádný bitevník Jugoslávci neměli. A jinými slovy, Maďaři zmastili, co dovedli, a jediné, co udělali dobře, bylo, že si koupili ty dělové věže od tehdy jediné fabriky, která uměla dělat děla o průměru 305 mm, no a vážení přátelé, ale to byly Škodovy závody. Jo. V té době největší průmyslový podnik v celém Rakousko-Uhersku, který mělo 45 milionů obyvatel. Takže Horthy byl admirálem a tomu potopili toho Sentištvána. Jinými slovy, s průmyslovou politikou opatrně, ono to končí někdy ke dnu a je to největší vrak v Jaderském moři. Jo. Tak já děkuji za historický exkurs a velkou metaforu a já bych se vrátil naši diskusi zpět k exportní politice. Prosím o další dotaz z publika. Máme zhruba posledních 10 minut na reakce. Dobrý den, moje jméno je Marta Teplá a pracuji už dlouhou dobu na ministerstvu zemědělství a zabývám se agrárním zahraničním obchodem. Omlouvám se za svůj hlas. Já bych měla jenom jeden dotaz na tvůrce strategie, jestli předtím, než ji vymýšleli, jestli vyhodnocovali, jak na nás působí ta spousta free trade agreements, který máme přístup od té doby, co jsme v Unii, a jestli prostě se nějak v těch jejich úvahách s tím zabývali. Děkuji. Takže poprosím pana Majstříka o reakci. Musím říci, že před vlastně zpracování té strategie tomu předcházejí 2 takové velké analýzy, včetně analýz nejrůznějších free trade agreement. Některý z těch free trade agreement nikoli teda v oblasti zemědělství, ale v oblasti například obchodu Evropské unie s Jižní Koreou, to už tady jako vlastně ten hlas zazněl. Upřímně řečeno, já musím říci, že zatím ta artikulace českých zájmů nebyla příliš silná. Ono, když se podíváte například na takové zdánlivě obecné teze jako energetická politika Evropské unie a liberalizační balíčky, tak také zjistíte, že de facto ten zamýšlený cíl vlastně rozřezat vertikální monopoly tak, aby vzájemně mohli soutěžit,
se přesto, že už existuje v tuto chvíli třetí balíček takovýchto politik, vlastně ani zdaleka nezrealizoval, speciálně v některých částech Evropy to zůstalo vlastně nedočeno a žádná sankce vlastně neplatí, takže já musím přiznat, že jedna z těch závažných součástí vůbec celé exportní strategie je nejenom v oblasti zemědělství, ale zejména v oblasti služeb, mobility zaměstnanců, kde celá vlastně česká vláda už řadu let je přesvědčena, že to, co bylo dosaženo, ani zdaleka nesplňuje elementární nároky, které patří do té svobody volného pohybu zboží, služeb, osob, kapitálu. Takže ty systémové věci v tomto směru tam jsou jako nepochybně zachyceny a zůstává v této oblasti velký otazník, kam vůbec po nástupu nových prezidentů v některých významných zemích, kam vlastně Evropská komise pod vlivem těchto velkých hráčů zamíří. Takže děkuji panu Mejstříkovi za reakci. Nyní se nám nachýl čas, je 19.40, dostáváme se do poslední části naší diskuze, což jsou poslední dvouminutové příspěvky každého z řečníků. Zahájí je pan Vladimír Dlouhý. Já vlastně jsem trošku závěr udělal v té odpovědi vám, že na naší straně té diskuze jistě se přikláníme v obecnosti k tomu vašemu liberálnímu pojetí a současně si myslím, že ať konkrétní situace na konkrétních trzích nebo i politické a další požadavky někdy vyžadují konkrétnějších státních zásahů a budiž pak je to o té míře. To je první věc. Druhá věc, musím zopakovat to, že i kolegové po mé pravé ruce de facto, říkám to potřetí, sklouzí spíše k diskuzi těch systémových skutečností, než skutečností obsažených v té strategii. Já jsem ji nějak jako listoval zase, abych trošku se přiznal, ale já opravdu ty strategie nerad čtu. Jo. Je tam přeci pár věcí, které asi zaslouží pozornost. Už jsem se o jedné zmínil, jako nějaká ta informovanost ze strany podnikové sféry přes komoru nebo přes kohokoliv jiného pro ty diplomaty nebo kdokoliv kam je vysílám, tak by právě ty lidi, aspoň ti lepší z nich, uměli odpovídajícím způsobem fungovat. Ale znovu opakuji, spíš ta diskuze vždycky sklouzne k systémovým věcem. Za třetí, málo jsme se bavili o rizicích té finanční podpory. To není jenom o tom, že někomu někde se vezme, protože pak Radek správně asi bude argumentovat, že ale ten export může mít větší multiplikativní efekt pro domácí ekonomiku, ale je to prostě distorze toho ekonomického prostředí. Jo, a to mi nikdo nevezme, že je pravda, je a spousta i velkých firm a všude v Evropě z toho těží. A pak je tady poslední věc, kterou jenom zmíním a vůbec jsme se o ní nebavili, to je důležitost makroekonomických parametrů. Řecko nebo i tak velká relativně vyspělá ekonomika jako Itálie, dokud mohli devalvovat, tak to byl základní driver jejich exportu. Když teď nemohou, tak jsou v problémech. Ale to je úplně jiná otázka, která nesouvisí tolik s tou strategií. Jenom připomínám význam makroekonomického prostředí. Ostatně to je, proč jsem každé pondělí ve 14.00 docházím. Tak děkuji panu Dlouhému za jeho poslední příspěvek. Nyní pan Špicar a jeho poslední dvě minuty. Bude to kratší, jenom velmi stručně. Export nás živil, živí, živit bude. Znovu opakuji tu základní tezi, každý exportér si musí pomoci především sám, nicméně kvůli naší přílišné a riskantní závislosti na těch trzích Evropské unie je potřeba se snažit aktivně pronikat na třetí trhy, ať už přímo nebo nepřímo, a stát v tom pomoci může, o těch konkrétních věcech jsme se tady bavili, a minimálně, je-li to 10% nebo možná ještě míně, tak přesto to může někdy hrát rozhodující roli, a protože stát by měl svým exportérům pomáhat, tak si myslím, že těch nejrůznějších forem dovolených, forem transparentních v rámci pravidel na podporu exportérů by rozhodně využívat měl. Tak děkuji a nyní se dostaneme k panu Miroslavu Zámečníkovi a jeho dvě minuty. A já nevím, já vám řeknu nějakou zábavnou historku. Jako. Je důležitý nemít přehnaný expektace, já jsem těch koncepcí
spolu porodil docela dost a implementována zatím nebyla ani jedna, takže jsem přesvědčený, že se to stane i týdle. Ale bude úspěšně neimplementována a to i v těch oblastech, které jsou docela dobrý. Já myslím, že trochu křivdíte, jo. Tam jako je velký posun vpřed od takový tý hardwareový koncepce, která oplakává prohranou válku, jo, prostě už před 25 lety a teď ta zábavnější historka je, já jsem desi přednášel Vietnamcům o insolvenčním zákoně, protože chtěli dát jeden dobrý insolvenční zákon a jeden špatný insolvenční zákon, tak nás si vybrali jako ten špatný insolvenční zákon. Dobrý byl ten holandský a v Hanoji na ministerstvu spravedlnosti jsme s jedním Holanďanem je tak jako vzrušujícím způsobem masírovali a oni byli hrozně pasivní. Faktem je, že teda některý uměli rusky, nikdo neuměl česky, ale ta angličtina jim šla o dost hůř, než ta ruština překvapuje. Ono už je to nějaký pátek. A pak se konečně jeden přihlásil a já jsem je chválil za to, jak mistrovským způsobem implementovali vedoucí úlohu strany do věřitelského výboru, protože tam byl v každém věřitelském výboru oblastní tajemník nějaké strany, jo, tak to jsem ještě nikdy neviděl, jak jsem říkal, že Vietnamci jsou kreativní národ. A on najednou se někdo přihlásil a já jsem úplně roztál blahem, jako, že co to je, že se konečně někdo za dva dny hlásí a on takhle zaťukal na hodinky a řekl, lunch break. Tak já děkuji panu Zámečníkovi a s posledním příspěvkem a jeho 2 minutami vystoupí pan Michal Mejstřík. Tak já bych na závěr možná jenom připomněl, že opravdu smyslem těch kroků, které máme před sebou, není vlastně tady vyrábět nějaké houfnice, které by vlastně pootočily běh českého prostředí. Já si myslím, že už se vžilo v České republice, že pokud něco vlastně má šanci se zachytit, tak jsou to nějaké jemnější nástroje a já můžu jenom doufat, že ta úloha státu monitorovat signály přicházející z vnějšího prostředí, která je překonána tím, už až nikdy nebudeme světovou velmocí, je rozumné se takovýchto aspirací zdát, tak buďme aspoň trošku pragmatičtí a podporujme vlastně ty naše hráče tam, kde existuje spřátelná, říkám, česká třeba diaspora, kde existují nějaké rozumné důvody, abychom komunikovali nejenom s těmi sousedy bezprostředními, protože Česká republika, když se na to podíváte, to je vždycky taková země, kde Češi chodili maximálně do Berlína, do Vídně, jo, když se někam vypravovali. Představte si Holanděna, který by jel do Vídně. Jo. Holanděn prostě měl vždycky tendenci přes moře, totéž Portugalec, totéž Španěl a já bych hrozně rád, aby v tom malém světě, protože ten svět se nám opravdu smršťuje, tak abychom začali vnímat internacionalizaci vlastně nejenom individuí, ale i těch entit, kterým říkáme podniky a k tomu by ten stát měl prostě nepochybně silně přispět. Tak tolik z mé strany, díky. Děkuji panu Mejstříkovi, děkuji všem diskutujícím, děkuji vám divákům a neposlední řadě děkuji našim partnerům, kterým je tedy Institut ekonomických studií a mediálním partner je euraktiv.cz a Český rozhlas 6. Ten odvysílá dnešní debatu v sestřihané verzi, takže uvidíme, co všechno se tam dostane z dnešní diskuze. Bude to tedy 30-minutová sestřihaná verze a bude k dispozici příští středu, tedy 16. května od 18.30 na Českém rozhlasu 6 v pořadu Hovory o Evropě. Já děkuji vám divákům za účast a rád bych vás požádal o hlasování, jak budete odcházet, tak moji kolegové vám nabídnou hlasovací lístky o té dané tezi. Uvidíme, kdo přesvědčil více. A naposledy bych vás rád pozval na poslední debatu, která se zde na ISU uskuteční 31. května, bude přenášena Českou televizí a zúčastní se jí Pavel Telička, Jan Zahradil, Jan Březina a Pavel Kohout. Takže děkuji a přeji hezký deštivý večer.